Co kucí? Ten hodný? Tak čau Juliane, vítej v redakci Studentská léta CZ, v pořadu Malá přestávka. Ano, posaď se prosím tě rovně. Čau, vítám tě tady. Dobrý den. Čau Wes. Děkuji za pozvání. A jak se cítíš v naší lavici školní? Nervózně, čekám test. Takže v klidu si udělej si pohodlí, jak chceš, sedni si. Já jsem hlavici, zvyklej se slušně. Takhle ruce zadá. Dobře, tak to je v pořádku. No tak ty jsi zvyklej sedět slušně, tak to mě zajímalo hnedka, jaký jsi vůbec byl žák. Když jsi zvyklej sedět slušně, tak ruku v ruce i známky. Znamenitej jsem byl žák. Vždycky pilnej, dával jsem opisovat úkoly svým spolužákům. No to je v pořádku. Sám jsem neopisoval, protože mi to přišlo podle. Podle. Ano. Já v tradici Mirka Dušína jsem šel. Takže vyznamenání bylo, že bylo na základce naposledy. Hele, a co ty a nějaký školní studentský lásky? Ty, jakožto zpěvák, kytarista, to muselo být šláger, ne? Studentský, ale tak na základce asi určitě. Já jsem teda na střední jsem chodil na chlapeckou školu, tak tam těch lásek moc nebylo. Aha. A jsme se tam spíš s klukama vyhejbali, protože tam jako nebylo do koho, protože jako elektrická průmyslovka. Tam si byly dvě holky jako na patro, tak to bylo moc. Aha. A to ještě jedno z toho byl kukarý na dlouhý vlasy, takže to se jako takže tam lásky moc nebyla, zároveň nikdo moc nepoznal. Aspoň teda já jsem tam žádnou nepoznal, při těch třeba ve sprchách jsem nic takového nepoznal. Takže je dobrý teda říct, že ty jsi byl účastníkem první Superstar, to byla ještě já česká jsem, Superstar. Je to tak, to byla ta nejlepší. Ta nejlepší, tu, kterou si všichni pamatujou. A budou pamatovat ještě dlouhý roky. No a to bylo teda v roce 2004, takže to by bylo nějakých 18-19. Jak vůbec se tohle to dalo jako sklubit ze školu? Že tak, se tak dostal do toho finále. Nebylo, že jo. Já jsem prostě maturoval až potom, až jsem si řekl, já to jsem vlastně hrdý, že jsem prostě maturoval, když jsem chtěl já, a ne když mi řekl systém. Co k tomu stavíš teďka jako s odstupem, protože teď je to docela aktuální, Superstar běží už asi 185. ročník, nebo nevím přesně kolikátej. A tak jak si k tomu stavíš takhle s odstupem, šel bys do toho třeba znova? Tak popravdě říkám, že kdybych věděl, že v první sérii bude nějaká hvězdná pěchota, tak tam nejdu. Jo, to je velká pravda, ale zase v tom jsme byli takový prostě neposklenění tím, ty první účastníci, že prostě nevěděli, do čeho jdeme a kam nás to až může vyníst, takže my jsme vůbec nevěděli, jako, že nás to vyneslo až na popularitu, když to porovnám, že jsme si třeba ochutnali slávu, tak jako má třeba Karel Gott, že jsme tomu přiblížili, že nás opravdu znal prostě každý. Že jsme se té hranici toho Gotta prostě přiblížili aspoň k té známosti těch ksichtů. A už prostě si myslím, že nikdo z nás nebude nikdy víc známý, než byl tenkrát. No a ty se dostal k tomu, že teďka hraješ s kapelou, tak no. Pojď to trochu rozvést, co teďka děláš. Výborně, dobrá otázka, děkuji ti za ní. To je fakt dobrý moderátor. Leoš, třeš se na té Evropě, třeš se. No, tak mířím na to, on teďka říkal, že už právě Leoš chce jít nějak pomalu. Do důchodu. No, do důchodu. Už nezvládej, Spáťo. Ale kapela super, tak hraju tam asi vlastně dva roky, teprve ta kapela vlastně jde od začátku, nějak to nechcem propálit přes nějaký moje jméno, nebo něco, neby to mohlo být třeba na škodu, ať si ty lidi sami třeba najdou, že v tom jakoby hraju. A když se už na to zeptal, tak kapela se na nějakou Sabráž, máme jako venku desku od Vánoc, máme vlastně dva klipy jsme natočili, Ofiko, v posledním nám teda hraje Jirka Mádl, taky o střeštění astronauta, v prvním klipu, který jsme jmenuje Rychlý žípy, Miry Duším ostatně, jsme si řekli, že to budeme dělat takovou prostě formu, třeba nějaký reality show nebo něco, takže jsme si stoupili v Pardubicích do prostě kruhového objezdu a začali jsme tam prostě hrát, auto jezdili kolem, normálně si nás fotili, auto jezdili třeba třikrát dokola, natáčeli si to, musíme teda řidičům poděkovat, že se nic nestalo, protože tam na těch přechodech, co se tam občas dělo, že auta fakt brzdily, troubily, že jsme fakt byli rádi, že jsme tam vypadli. Ale hezký je, tam se ukázala hezká povaha českých obyvatel, že jsme tam postavili jenom ty nástroje, ještě jsme ani nezačali hrát a už přijela policie. A máš něco, čeho bys si chtěl prostě dosáhnout, nebo kam bys si chtěl prostě zamířit nějaký cíle, nebo s kým bys si třeba chtěl ještě spolupracovat? Tak těch lidí by bylo asi dost, tady bych si chtěl zahrát nebo něco, ale tak člověk ještě nastoupil normálně do zaměstnání, takže já ještě mimo to jako každý den jako chodím do práce, mimo to hraní. To nějak souvisí s tou školou nebo? No jasně, já jsem dělám tiskové mluvčí o pražským klubám. Hezky. Tady v Praze. Takže radši jsem šel ještě studovat, abych náhodou někde
mohl třeba občas jako nastoupit nebo někde v budoucnu nastoupit a radši jsem nějakou tu svoji to, nějakou slavnou éru, nebo jak to nazvat, nedělal radši žádný průsery, abych mohl do nějaký třeba seriózní práce jednou nastoupit. A tím, že jsem nedělal žádný průsery, tak jsem se mohl stát jakoby součástí toho projektu Řekni drogám ne, což, že tam třeba ještě jezdil Ivan Hlas jezdí, že jo, se mnou, Anna K. a ty doktoři Presl, Douda, pan Zvězina, tak. Takže naštěstí jsem byl slušný kluk, takže tady to všechno mohu dělat. To je krásný. Takže buďte slušný. Mě může říct nějaký vzkaz studentům ještě? Tamhle k Tonymu. Učit se. Stará pravda, podle které se řídím, přesně tak. V pořádku, hele, malá přestávka končí, já musím běžet na další hodinu. Zvoní teď. Vaka, už je. Dokázal by si udělat hlášení na tělocviku? Když už si to takhle s tím začal, jak se to vlastně hlásilo? Vždycky někdo měl službu. Ale jo, počkej, jak vás to dělal? Jestli by si na to vzpomněl ještě. Pane učiteli, třída 4. B v počtu 32 žáků nastoupená k hodině tělesné výchovy. Dnešní hodině? Dnešní, ještě tam bylo to, že třeba dva nemohou cvičit. No. Třeba. Štěpán nemůže cvičit. Z jakého důvodu? Skákal na kole a zvolil se. Dnešní hodině, zdar! Nazdar! A nazdar. Tak jo, díky moc. Díky, měj se, ahoj.